jinak vždycky, já vždycky pracuji jenom ve cmyku. A doporučil bych všem pracovat, tvořit loga zásadně ve cmyku. Potom můžete vytvořit RGBčkou variantu, ale furt se vždycky je dobrý mít ten základ tisknutelný. Protože pak si prostě vymyslíte v RGBčku nějakou barvu, která pak nepůjde použít a klient pak řekne, hele, potřebujeme to vlastně vytisknout a ta nejbližší tisknutelná barva bude třeba jako fakt jako hodně jako daleko. Takže je dobrý prostě začít u tisknutelných barev a potom se přesunout k tomu RGBčku. A to je zase jenom, jak pracuje. To platí i pro ilustrátory. Jakmile víte, že to půjde do tisku, nebo je tam potenciál, že to půjde do tisku, hned všechno od začátku ve cmyku, protože prostě ta barevná paleta bude nějakým způsobem omezená. Tady to místo se v menší velikosti ztrácí. Tam je prostě, že tady ta část obrysu je ještě tenčí než ten výřez. A teďka nevím, to je možná asi nějaká poučka, možná i se zůstrace, že by vlastně ten pozitivní tvar, jakoby ten tady to, že by to nemělo být nikdy jakoby tenčí než ten obrys, který jakoby to takhle vyřezává, protože to prostě, jakože to nepůsobí. To je to, o čem jsem mluvil, no, že tam prostě chybí jako to dechání jako těch dvou tvarů, nebo těch dvou prvků. No. Jako, jak říkám, jako nemělo by se na to, do toho loga šahat, ale prostě někdo omylem klikne na třeba rvení, třeba právě nemají třeba tady tu konkrétní pantonku, nebo já nevím, tak vybere jinou a najednou prostě přebarví a vznikne mu tam tohle. Takže kdykoliv to jde, nebo jako za sebe, já nikdy nepoužívám uřezový masky, vždycky používám jenom celý tvary. Když já odevzdávám jako finální výsledek klientovi, i když je ve vrstvách třeba v PSDčku, tak mu prostě ten výsledek uspůsobím tomu, aby to prostě nemohl rozbít. No, jo, že vlastně já tam můžu mít milion různých jako vrstev, se kterýma pracuju, ale jemu dám jenom ty vrstvy, které on potřebuje, ze kterýma on potřebuje nakládat, ze který on si je potřebuje měnit nebo vypínat nebo něco. Ale prostě tak, aby to nemohl rozbít, hezky mu to jako přepíšu o barvičku, rozložku, když je to něco složitějšího, ale prostě nenechám ho to rozbít, což vlastně je přesně to, o čem si teďko mluvil ty, jako nenechat ho, aby tam mohl vzniknout takový prostě hell potom. Ze stejného důvodu doporučuji, když máte jednobarevný logo, tak to prostě slučte do jednoho tvaru. Jo, jako aspoň já to tak teda dělám. Jako klidně mějte nějakou prostě jako just in case, jako pro budoucí jako použití, kdybyste jako potřebovali použít bez toho šrafování. Ale prostě doporučuji vždycky, jako když to má jednu barvu, je to jeden obrys, tak to prostě slučte do Já teda vlastně, tvaru. Já nevím, jak je to u loga a vůbec jako vektorových věcí, jo, ale já vlastně mám pocit, že když už jako navrneš nějaký jako logomanuál a tak dále, tak tam prostě dáš tomu klientovi vlastně ty varianty a zakážeš všechno ostatní, tak on by vlastně ani to jako měnit neměl mít možnost. No, to je jedno, jdem dál. Jdem dál. Hej, Mara Volček ještě píše sloučit, jo. I pro třeba plotrovou grafiku, jinak plotr vyřeže všechny linky, když se logo lepí pomocí folie a vyřezává se. No, takže tam se nějaký další plotí, tady jsem třeba vyřešil, že se překrýval ten roh, ten ostrý roh s tou čarou, tak jsem jako zaoblil. Stejně tak jsem zaoblil i tady, aby tam nebyl ten problém. A jako ono, když používáte ty miniaturní zaoblení, což zase je v tom pluginu, vlastně CS6, myslím, to má taky jako no to je jedno. Když všude zaoblíte nějaký malý rohy, tak ono jako to stejně není vidět, jako stejně to prostě rovný, ale vyřeší to právě nějaký tady ty detaily s tím pnutím. Super. Tady ještě Mara doplňuje, je kulatý rohy opět skvělý pro plotrovou grafiku, špešatý roh více trpí třeba na myčce, jo. Aut, kulatý lépe drží. No jinak jako i třeba se odlepuje vlastně. Třeba nevyšiješ jako dokonale ostrou hranu, jo. Jako kdyby tady to bylo prostě takovýhle. Teďka to není vidět, jo? Prostě kdyby takovýhle hru, jako to prostě nevyšiješ jako, víš to. Obecně, když máš rovný písmo, tak by se měl mít symbol vystředěný plus minus, když je symetrický, aby to působilo vizuálně vyváženě. A když máš zkusený písmo a zároveň zkusený symbol, tak by prostě obojí mělo být nějak jakoby jako vyosený prostě. A tady když ukážu, jak jsem to teda udělal, zase jsem tam, tady to tečkovaný je ten pravý střed, jako kdybych vycentroval to písmo s tím symbolem. A tady ta výsledek je teda posunutý jakoby o, já jsem zase tady si našel nějakou jakoby tyto vzdálenost, tady ten úhel, vytvořil prostě nějaký malinký odchylku a tu odchylku jsem posunul jakoby ten symbol doprava a pak se teda vzniklo takový logo. Jako zase, to je prostě pocitu. Hodně designérů je vysazených na to, aby měli prostě jedno logo, který se použije všude. A
to prostě jako dřív tomu možná jako bylo dobrý, ale teďka jako to vůbec není nutné. Jako třeba největší firmy jako Coca-Cola, Disney, Starbucks a takhle, tak mají prostě responsivní loga a mají víc, kdy prostě ve velkém použití má to nejvíc detailů, pak to má třeba Disney má v nejmenší velikosti jenom to Dčko, a že jako nemusíte prostě se svazovat tím, že by logo mělo mít prostě jenom jednu kompozici, čímž vlastně schazuju všechno, co jsem doteď řekl, kompozici, protože si můžete, to můžete vyřešit tak, že ty nečitelné varianty prostě, jako že pro menší velikost vytvoříte trošku jiný varianty, jo? A taky prostě si na začátku řekl, že to nemá žádný pravidla, ať jsou lidi kreativní, že jo? No, ne, jako tady to je vyloženě jako jedna z věcí, kterou jako lidi docela často jako řeší, jako že prostě jedno, že by mělo být jako jedno logo všude. Za mě to prostě fakt jako nemusí být pravda, že prostě tak, může být klidně takhle. Co dáš na profilovou fotku na Facebooku, že jo, když máš prostě takhle dlouhý logo, no tak prostě potřebuješ tam něco plácnout. Mně se teda líbí ten termín, to jsem ještě neslyšel, responsivní logo, to mi přijde super. Jo, to je vyloženě, tomu se takhle říká, jako ne, tomu věřím, jenom prostě no. Jsem to slyšel zatím jenom jako ve spojení s webem a tohle dává jako naprostý smysl, to je dobrý, no. To je super. Jako, že to je malinký úhel, no. Že to je malinký odklonění, který v menší velikosti působí skoro rovně, jo? A že to může působit jako, že vám zase ujela ruka. Takže když už, tak doporučuji tomu dát to rovně, anebo to dát prostě takhle jako víc zkoseně. No, to je zase na mě. A to vlastně platí všude, já to říkám i v té ilustraci, že vlastně jako takový ty hrozně jemný detaily v tomhletom, no přesně, v tomhletom tak prostě můžou působit spíš jako chyby, nebo jako prostě nedotažení, nebo něco takového, takže jako spíš jako zvýraznit to, o co se snažíte, a prostě ta grafika a to ta kresba to často jako unesou, prostě ve většině případů. To prostě bylo je to lepší, než aby to bylo matoucí, nebo prostě to působilo jako chyby, no. Hele, tady to je, mi napadá to srovnání, jak se jmenovala tam minule? Co? Ta gamerka. Alžběta Trojanová. Alžběta. A jak tam právě říkala, že tam postovala ty fotky, jakože bez make-upu, a lidi to nepochopili, protože to bylo jakoby, že to nebylo fakt jako, že prostě nepochopili, že to je sarkazmus, protože nepůsobila až tak namalovaně. Jasně. A potom musela sdílet úplně totálně namalovanou fotku, aby lidi pochopili, že to byl smysl. A tady to je prostě u toho loga, jako když chcete, aby něco působilo, že to je prostě volba, vědomá volba, tak to prostě udělejte, aby to bylo prostě nespochybnitelné, že to je prostě úmysl. Takže tady v tom případě by to bylo právě natočit o větší úhel, že to je prostě úmyslně zkosený a že to není jenom, že se to tam jako, že se vám to nedařilo třeba jako vyvážit, jako to jenom takový typ. No. Tady mi to Eva poslala, tak tady vidí, že to jsou obrysy, jo? Že to není tvar. A zase, já třeba mám odnastavený to automatický zvětšování obrysů, takže když tady toho logo vezmu, tak se to spije, když to zvětším, tak je to tenký, jo. Takže já doporučuji vždycky všechny obrysy, jak jsem říká, prostě všechny tahy, převíst na všechny tahy, díky, převíst na tvary, aby to prostě bylo takhle, jo. Když je nahoře něco, dole něco, tak uprostřed by už nemělo být nic, jako, nebo jak to říct. Jakože, když máš obrázek a písmo, tak uprostřed by nemělo být nic, co jak by tuta. Hej, já z toho normálně budu brát z těch streamů, budu brát nějaký citáty, jako tyhle. Když je nahoře něco a dole něco, tak uprostřed už by nemělo být nic.